Přátelé, funguje to? Já, možná by bylo lepší, kdybyste se sesedli, nechcete náhodou, ale jak chcete. Je to za jedny peníze, takže kdybychom byli třeba k sobě blíž, takový komornější, takže z těch zadních řad klidně si můžete přesunout, ať na vás vidíme a ať máme kontakt oční. Děkuji. Dobrý večer. Dnes mám tu možnost přivítat vás a přivítat i nás tady s tématem člověk, příroda a mýty. Mýtus není slohový útvar. Je to velmi důležitá součást každé původní kultury. A je to svým způsobem součást i vzdělávání, toho předávání povědomí o vzniku, o tom, jak vlastně vzniknul život, jak vznikla kultura, ve které lidé žijí. A je to i vlastně svým způsobem ženský způsob, jak se předávají v těchto našich kulturách původních vlastně informace, které nejsou ve slovech. Mýtus je svým způsobem iniciační příběh, skrz který se každý, kdo má možnost vyslechnout takový příběh od člověka, který je vypravěčem, tak má možnost vlastně vstoupit na svou duchovní cestu a dostat se do přímého kontaktu s tím zdrojem, s tím pramenem, ze kterého vlastně vše pochází a do kterého se i vše navrací. Na rozdíl od historie, his story, jeho příběh, který je popisný, je plný informací a faktů, mýtus není založen na informacích, na faktech. Je to vlastně brána do fantazie. Takže bych ráda předala slovo prvnímu vypravěči, drahému příteli Mnislavu a Tapanovi Zelenému. Děkuji. Děkuji, milá Moniko, vítám vás ještě jednou. Dneska máme takové komornější vydání našeho setkání, té naší série, a je to vlastně přirozené, protože téma mytologie je poměrně náročné, takže vy jste ti nároční diváci, kteří přišli, ti ostatní ty to vzdali, protože opravdu to není, ta mytologie není jednoduchá a jako trvalo třeba staletí, než se určité mýty vůbec dešifrovaly. Není to jednoduché. Co to vlastně ty mýty jsou? Jsou to posvátná vyprávění. Jsou to posvátná vyprávění, která tedy se vypráví jenom v určitých okamžicích a je také důležitý, kdo to vypráví. Většinou se vztahují tyto mýty k prapočátkům existence všeho. Čili je to návrat k archetypům činností, věcí, vlastností, aktivit. A zajímavý je také vztah mezi mýty a rituály. Rituál vlastně to je scénické předvedení těch mýtů, což si povíme následně, že tam to úplně jako prolíná. Čili je to vyprávění, které se vztahuje k počátkům a k transformacím. To je strašně důležité. To je asi 80-90% všech mýtů indiánské Ameriky jsou transformace a propočátky. Ale je zajímavé, že tato dávná minulost je pro ty indiány reálná skutečnost. To je důležité. To nejsou jako nějaké pohádky, legendy.
To je opravdu reálná skutečnost. Oni to tak cítí a vlastně ty mýty jim tvoří systém, jak se chovat. Je to vlastně cesta ponaučení, která je v tom skrytá. Jako my jsme si posléze, ty civilizace, ty takzvaně vyšší, které už uměly psát, tak vytvořili Talmud, vytvořili Bibli, Korán a jiná svaté publikace z východní Asie například. A je to pořád to samé. Je to návod, jak žít. Návod, jak se setkávat s dobrem a se zlem. Je to strašně důležitá věc, ale u těch mýtů je to náročné pro nás, protože my většinou, když si to čteme nebo slyšíme, tak pro nás to vypadá jak nějaká pohádka, povídání o něčem. A vůbec nejsme schopni to dešifrovat, protože k té dešifraci je nutné znát reálie. Reálie toho světa, to znamená znát zvířata, ptáky, ryby, jejich chování, jejich vlastnosti, celý kosmos. Jo, čili oni jsou v neustálém styku a vlastně v tom pradávnu všichni si byli rovni. Zvířata, lidé, božstva. Vlastně ten axis mundi, to znamená to propojení nebes a země, to bylo přístupné pro všechny. Ty božstva scházely, lidé vstupovali a normálně mezi sebou komunikovali. Čili to byl pradávný ten archetyp toho propojení božstev a lidí, kdy všichni byli na tom stejně. A pak došlo ovšem k určité chybě. A budeme si povídat, jaké to byly různé chyby, které tedy provedli lidé, aby došlo k rozdělení toho axis mundi a oddělení zvířat a lidí. Já vám budu povídat teďko, vlastně dešifrovat některé právě ty typické mýty, co k sobě mají. Jeden z nejrozšířenějších mýtů indiánské Ameriky je mýtus o dvojčatech a jaguárovi. To prakticky znají všechny kmeny, všechna etnika. A v nich je zakódovaná jedna velká, velká věc. Matka byla v jiném stavu, porodila jedno dítě a druhé ještě měla v sobě a šli lesem a vzájemně si všichni tři spolu povídali. A ona nechtěla, aby se dostali do světa tigrů, tak tam se to říká tigres, jako jaguárů, a ptala se těch svých dětí, kterou tu cestu vybrat. Ale ty děti, i ten vevnitř, i ten venku, jakoby záměrně ji zavedli na tu špatnou cestu a dostala se do světa těch jaguárů. A přišla do té osady a ta jaguáří matka řekla, musíme tě okamžitě schovat, protože přijde jaguár a ten by tě sežral. Tak se schovala, nicméně jaguár přišel, sežral jí a ona ještě se jí podařilo, ty jaguáří matce, protože matka chápe matku, i když je to z jiného ložení, tak ještě zachránila to další dítě. Čili ty obě dvě děti přežily a teďko kvůli pikle a mezi tím rychle zestárly, to během dvou dní byli staří o 10-15 let a byli již dospělí a teď kvůli pikle vlastně jak se tomu jaguárovi pomstít. A připravili pro něj takový pasti v řece, takové picháky tam připravili a teďko ho lákali, pojď, budeme si spolu hrát jaguáre. A skočili do vody, protože viděli, kde ten pichák není, pojď si s náma hrát. A jaguár skočil, hup, a napíchnul se. Byli ale tři jaguáři, najednou byli tři. Takže zabili jednoho. Za další den zase zákali dalšího jaguáru, pojď si s náma hrát. No a jaguár skočil za něma a napíchnul se a byl mrtvý druhý jaguár. Ale co se stalo pak? Co se stalo s třetím jaguárem? Oni už si přestali hrát. A už si přestali hrát a tu pomstu zrušili a ten jaguár přežil. Co to znamená? Tušíte, co to asi je? Je to obrovský, kdyby se v tom moderním žargonu
mohu říct message. Je to takový velký message, který je zde zakódován. A protože jako my musíme pochopit určitá reálie. Jaguár je symbol čeho? Prvně. Symbol zla. Symbol zla. Když se narodí dítě, tak šaman vezme achiote, takové barvivo červené, a udělá takové fleky na to malý mimčo, aby vlastně tímhle tím ho jako toho jaguára odláká, aby ho nesežral. Přijde a vidí dítě, má fleky, tak to je jaguár, tak ho nesežeru. Takže to zlo oni nechali, představte si, oni nechali odejít zlo. Proč? No, protože zlo, i když ho nechceme, je tady nutné. Zlo je tady nutné, vážení přátelé, zlo nikdy nezničíme, protože zlo musí být, aby bylo i dobro. Jinak by dobro nebylo. Čili tady musí být ta neustálá rovnováha zla a dobra. A je to samé, když si přečtete Evangelium svatého Lukáše, tak v jedné kapitole čtete, zlo je prostě tady, řekl Ježíš. Ale běda tomu, skrze něhož přichází. Ale zlo nemůžeme nikdy zničit. To je obrovský zakodovaný message v tomto mýtu. A takhle vlastně každý ten mýtus má v sobě něco. V sobě něco, který je někdy těžký rozšifrovat. A byl jeden slavný muž, jmenoval se Claude Lévi-Strauss, který léta letoucí bádal nad těmi indiánskými mýty přímo v terénu, hlavně Brazílii, a on se mu podařilo dešifrovat ty mýty, protože pochopil právě ty vlastnosti zvířat, vlastnosti rostlin, různá hvězdy, různá souhvězdí. To všechno je prostě, jak jsme si několikrát povídali, součástí toho životního prostředí, a to všechno prostě vytváří je součástí z těch mýtů. Jeden další krásný mýt, který jsem podařil sebrat nebo odchytit u indiánů Eseche při mém prvním nebo druhém pobytu v Peru na řece Madre de Dios, kdy syn šamana Johahe mi jednoho večera začal vyprávět. A vyprávěl několik večerů. A to se seběhá celá vesnice a všichni, já bych použil slovo nábožně poslouchali. A jeden z největších mýtů, vlastně taková epopej, obrovská epopej, která trvala snad hodinu, než mi ho převyprávěl, byla to epopej o jelenovi Dokuelovi. Jelen je kulturní hrdina. Vlastně každý kmen má svého kulturního hrdinu. Většinou to bývá někdy zaměňuje s totemovým zvířetem, takže například indiáni toto zvíře nesmí chytat. No a budeme pouštět až potom, jo? A takže, no vidíš, a teďko nevím, kde jsem skončil. U jelena. Takže jelen se tam jmenuje Dokuel. A teďko vlastně my prožíváme celý život toho Dokuela, jak utíká před svými nepřáteli se svojí manželkou, která byla sestrou Kondora. A teďko procházeli tím světem, těmi roklemi, on se měnil, proměním se v rokly, abych utekl svému nepřáteli, proměním se v jiné. A teďko procházel a potkával cestou různá zvířata. Byl to tapír, byl to pásovec, byl to různí ptáci, ale pozor, to nebyly zvířata, to byli lidé. Tenkrát byli pouze lidé, žádná zvířata neexistovaly. A teďko on se s nimi setkal a ty lidé, zvířata, udělali nějakou zásadní chybu v tom setkání. Že mu něco provedli tomu jelenovi, že ho nějakým způsobem podrazili. A on měl tu sílu změnit je v zvířata. A teď jsme v té oblasti těch transformací. Transformace
jsou pro Indiány zcela reálnou záležitostí. Transformovat se zvíře nebo v člověka, to je prostě pro ně reálná záležitost. A to musíme pochopit, abychom pak pochopili ty mýty a i ten message. A tady ten message je taky obrovský, je strašně obrovský. Pak se vás zeptám, v čem asi ten message je. A takhle on šel roky a roky a setkával se s různými tedy lidmi, zvířaty, ať už to byla zmije, ať už to byl had, tapír, nebo jakýkoliv další zvíře, nebo brouci, motýly. A vždycky se... Berušky ne, ale byly tam brouci. A vždycky udělali nějakou chybu, třeba, že před ním čurali, nebo že ho počurali. No prostě vždycky udělali nějakou, řekli bychom, jakoby civilizační chybu a proměnili se v ta zvířata. A také vlastně on utíkal před tím svým nepřáteli, neustále se měnil a měnil i ty lidi ve zvířata. A končili to, že změní i ty poslední lidi zvířata, jaguáry a šelmy. A tam ta jeho cesta končí, protože on splnil, co splnit měl. A v čem je ten zakódovaný, je to zakódovaný ten vzkaz pro Indiány? V čem myslíte, že zakódovaný vzkaz? No je to těžké, já to chápu. Nikdo se nehlásí ani z těch, kteří sem přišli. No je to v tom, že všichni jsme si na této zemi rovni. Všechny zvířata, ptáci, všechno jsme jedno. Všechno jsme lidi, i ta zvířata. A proto se není, ten Indián se nevyvyšuje nad ty ostatní zvířata, proto jsou taky lidi. Všichni mají stejnou pozici, stejnou důležitost, stejný význam. I ten poslední chlupatý pavouk, který byl taky člověk, má stejný význam. A proto on, když jde lovit, to pokračuje dál, tak on vždycky musí odprosit ducha toho zvířete, že ho jde lovit, aby přežil. Ale kdyby lovil jenom pro zábavu, tak už by to byl totiž kanibalismus, vážení přátelé. On ten duch toho zvířete mu odpustí, protože on jde za tím, aby přežil. Ale když jde pouze za to, aby ulovil ze zábavy, tak v tu ránu je to kanibalismus a nebezpečí, že on se změní v zlo. Si představme, co se stane tomu, kdo sní maso ze supermarketu. Takže tenhle ten message je v tom obrovsky tedy ekologický a obrovsky ta rovnoprávnost mezi přírodou a naší lidskou civilizací. To je to, že jsme si všichni rovni. To je to, co my neuznáváme, kdy my se vyvyšujeme nad všechna kolem zvířata. A další takový jeden hezký mýtus je mýtus o původu smrti. Je to zejména v tom, že to mýtus ukazuje, že po smrti se žije dál. Je to vlastně svým způsobem zase metafora života a smrti. A tato metafora vlastně je prezentovaná i v té přírodě, kdy ten prales nebo houští k tomu, aby Indián přežil, musí vysekat, to znamená, musí provést destrukci a spálit. A z popele se rodí nový život. To je vlastně symbol té kontinuity, kdy ze smrti a z popele roste nový život. Například ti, kteří navštívili Mexiku Palenque, tu známou pyramidu nápisu, tak dole, teď už se tam asi nesmí, tam je sarkofág toho Pakala, kde vidíme právě, jak ten člověk roste, vlastně vyrůstá
na kukuřici ze země. Čili tam je propojená ta země, smrt a život. Je to stejný jako u těch amazonských indiánů. Je to obrovská metafora kontinuity existence. Stvořitel světa, každý měl svého stvořitele, každý měl svého destruktora. Zajímavé je obecně, že u indiánů je víc mýtů o zničení světa, o tom, o katastrofě, o kataklizmatu, který zničí náš svět, víc než o vzniku světa. Čím to je? No, protože svět vznikne jednou, ale za to, protože oni věří v cykličnost času, tak těch kataklizmat, to zničení světa přijde několikrát. Čím? No, protože lidé se vždycky zpronověří tomu, proč byli stvořeni. A můžeme si dát otázku, jestli my se nespronevěřujeme nyní také a nebudeme třeba také zničeni. Tam jsou ty mýty jasné, zejména i sepsané, díky kolonizátorům, že jo, sepsali Popol Vuh a jiné slavné mýty Májů, kdy vlastně tam je explicitně vyjádřena ta cykličnost. Čili pro ně není žádný lineární vývoj vzhůru nahoru, nahoru a nahoru, a je to cykličnost času, což si myslím je daleko přirozenější. Jeden z božstev, slavný z božstev stvořitelů, byl Pachacamac v oblasti peruánských And. A Pachacamac jednou se tedy rozhodl, že všechno to, co stvořil, kosmos, planety, zvířata, rostliny, že konečně věnuje lidem. A tak pozval ženu a muže, aby k němu přišli. A protože žena stává dřív, chlap línej chrněl ještě, tak přišla první k Pachacamacovi. A teďkový Pachacamac jí provázel tím světem, ukazoval jí hory, jezera, řeky. Vše se jí strašně líbilo. Ukazoval jí mraky, déšť, planety. Byla nadšená. Všechno chtěla mít jako každá ženská. To mám strašně ráda, to chci. Ukázal jí mláďata různých zvířat, který si mohla pohladit. Říkala, to mám strašně ráda, to taky chci. A taky ukazoval celý svět a rostliny. A ta žena říkala, to je nádherný, já to chci, já to chci. A Pachacamac říkal, dobře, já ti všechno věnuji. Věnuji ti celý svět, věnuji ti matku přírodu, věnuji ti matku kosmos, věnuji ti vše. Vše bude tvoje. Pak se přihrábal chlap a když zjistil, že vlastně je všechno rozdáno, tak říkal, prosím tebe, Pachacamacu, ale na mě nic nezbylo. A on říkal, víš, na tebe zbylo to, co není vidět. Mýty, plány, ideje, šamanismus, léčení, myšlenky. A tím budeš vlastně ovládat vlastně i tu ženu. Těmi svými myšlenkami, která ona je bude realizovat. Ona bude realizovat to, co ty vymyslíš. A tak vzniklo jasné rozdělení místa, kam patří žena, co bude dělat a kam patří muž a co bude dělat. Čili vznikla implicitní žena a transcendentní muž. Muž, který se věnuje transcendentním věcem, a implicitní žena, která realizuje věci, které muž vymyslel. A tak to prostě je a tak to má, vážení přátelé, zůstat. A ne, aby se mezi mužem a ženou, jako nyní vidíme, cpalo nějaké třetí pohlaví. Skončil můj čas?
Aha. Já měl ještě jenom krátce. Kdo nás navštěvujete častěji, tak víte, že... Ještě vám povíme mýtus. Vždycky zamluvíme. Helejte, základním kamenem, dalším základním pilířem amazonských místů je vznik žen. To snad byste měli vědět, jak vznikly ženy. To si poslechněme. Každý kmen má jiný, ale jeden vám rychle převyprávím, kdy prostě byli jenom muži. Žensky neexistovaly prostě. No a ty mužský prostě chodili na lov a pak se vrátili, maso vyudili, tam si ho schovali. No a jednou se stalo, že prostě přijdou a žádný maso nebylo. Tak se strašně divili a řekli, prosím tebe, zajíci, až my půjdeme na lov, budeš tady hlídat a to. No, zajíc usnul a zase to maso zmizelo, někdo ho sežral. Tak říkali, ne, musíme tam dát nějakého chytřejší zvířete a šel tam papoušek. No a papoušek najednou v noci vidí, jak ze zhora se šplhávají ženský dolů. A teď je viděl, jak jsou nenažraný a jak oběma těma tlamičkama žerou. A protože mají dvě tlamičky, no tak jim to trvalo velice krátce, proto se vždycky divili, proč tak rychle to sežrali. A tak říká, tak to ani řekne. No ale oni mu usekli zobák, takže se nic nemohl říct. A byla třetí noc a řekli, musíme tam postavit nějaký opravdu chytrý zvíře, tak to byl tatu, to byl pásovec. No a najednou ten pásovec nezaspal a vidí, že opravdu ze hora se šplhávají ženský a strašně rychle to maso sežerou. Tak se naštval, zakřičel a oni začali šplhat dál, ale on vzal svůj kilky, hodil, přetrh se pro vás a spadly ty ženský na zem. A už tady byli. A teďko si řekli, tak, ta hrůza přišla. A teďko najednou ten lišák, to byl takový nadržený, si říkal, já hnedka nějakou ženskou musím mít, ale ten tatu říkal, on ten nejchytřejší zvíře, lišáku dej pozor, oni mají dvě tlamičky a jestli do nějaký tlamičky vloží ten svůj penis, tak tě ho uhryzne. A on říkal, nevadí, hlavně, že si užiju. Šel na ní, vrazil jí ho do ty jedné tlamičky a ona samozřejmě dodal si mi něco najíst, cvak, ucvakla ho a sežrala ho. No ten skučel bolestí, lišák, a nějak se z toho dostal do rána a říkal, já jí dám. Šel do lesa, vybral si to nejtvrdší dřevo, což je čonta. Takže z čonty si vyřezal dlouhýho a tvrdýho penis. Prostě tak, jak má být dlouhý a tvrdý a velký. A s ním vyrazil na tu ženskou. A ta už se taky těšila, že se dostane něco k jídlu. A on ho tam vrazil a teďko tímhletím dřevěným, tvrdým, dlouhým penisem jí všechny ty zuby vymlátil. Až na jeden. No a tím vznikly ženy, nicméně pořád je tady jisté nebezpečí. Přeci je to takový záhadný, tajemný otvor a z toho důvodu Indiáni, ale i po celém světě, vymysleli právo první noci. Protože ten šaman je přeci jenom chytrý člověk a ten musel těm jelimánkům mladým tu cestu prorazit. Protože co víš, co se stane, je to tajemný otvor, musím tam jít já první jako šaman, abych ti prorazil a ukázal tu správnou cestu. Takže z toho vzniklo právo první noci, vážení přátelé. Tak to jsem, tak abyste viděli, jak jste vznikly holky. Jinak máme tu původ, máme taky mýty o penisech, jo? To prostě máme toho spousta. A podíváme se na obrázky a tady vidíme, teda teďko jenom ne o penisech, nebudeme ukazovat obrázky, ale možná, ale vidíme tady soužití s tou přírodou. Prostě ty opičky, ty jsou tam, žijou spolu a já jsem viděl, ona když kojí dítě z jednoho prsu, přiskočí opička, napije se z druhého prsu. Je to nádherné soužití, protože všichni jsme tady na tom stejně. Všichni jsme tady stvořeni k životu. No tohle to je můj nejnovější přítel z poslední výpravy do Ekvádoru, Paraváko, budoucí asi velký šaman, a ten zase
se tak cítí propojen s tou přírodou, že mi sdělil velké tajemství, že on je vlastně stromem. On je stromem. Můžeme jít dál? Pozor. A on mě přived právě k tomu stromu. Tady mě okouřil doutníkem, protože víme, že ten doutník ten čistí, ale zase taky to je součást těch mýtů. Nesmí se nic nechat, žádný zbytek. Když se něco uloví, se musí sežrat. Cokoliv, všechno. Štětiny, kosti. A i ten doutník, když si zapálím doutník, tak ten doutník musí se dokouřit. Není možný mu nechat zbytek. A tak vidíme tady zbytek doutníku a se čeká, až ten doutník dohoří. Protože to jsou všechno posvátné věci, posvátné zacházení, které vychází z těch posvátných mýtů. A tady jsme se dostali vlastně do té vnitřní jeskyňky, vytvořené rameny stromu Sejba, kde tedy jsou jeho posvátné zbraně. Vidíme, jako je to už moderní indián, kterým se nechává stále zdobit svými ozdobami tradičními. To je jeho děda, můj dávný přítel, který má ještě ty ozdoby opravdu pravé jaguáří tesáky, které se ukazují těm ženám, jak je silný a mocný lovec a tím pádem zajímavý pro ženy. Každý ten kousek toho peří, který má, to všechno je otázka propojení právě, mýtické propojení s bohy ptactva. Vlastně i to malování, že jo, ta barva, to všechno je založeno na dávných mýtech, jak se malovat, jak se zdobit. Péřové náušnice. Malování. A tady je návrat k archetypu, kdy si kradou oheň. To je zase veliký mýtus o počátku, jak byl ukraden oheň. Celý svět má tento mýtus a o indiánu samozřejmě také. Takže v noci se přepadá naše osada Kamajurua a cizí nepřátelské kmeny pronikají, aby si ukradli oheň. Vážení přátelé, je to neuvěřitelné, ale oni se tímto vracejí tisíce let zpátek. A tuto tradici, toho kradení toho ohně, mají v sobě. Je to prostě, byl to pro mě neuvěřitelný noční zážitek, při kterém tady tancovali, zpívali, kradli ten oheň. A já jsem si připadal jak velké noční mýtické muže. Protože jsou to návraty vlastně do dávných tisíciletí zpět. Je to obrovské mystérium, které oni udržují. Utíkají a je to krásné noční divadlo, mimo jiné. Obrovské noční divadlo. Ale s hlubokým kulturním podtextem. Thank you.
U indiánů oheň krvil například kolibřík, který se obětoval svůj život, aby ukradl božstvům oheň. A tady už se kradou oheň jednotlivé skupiny indiánů. To bylo natáčeno před 3 lety v centrální Brazílii. Děkuji vám, vaši přátelé, děkuji. A o dalších mýtech si můžeme povědět někdy později, když vás to bude zajímat. Každopádně v mé knize Duch rozkvitlého penisu, jak vidíme, ten se ukazuje všude, protože to je opravdu posvátná záležitost. Děkuji vám. A předám vám slovo. A tady naši Monče. Jednou za mnou na pobřeží přišla žena a řekla mi, že z hor sešel mamo, který se mnou chce mluvit. Mamo je u kmene Kogi zároveň muž a jeho partnerka, Sáha. Jsou to vlastně kněží, kteří vnímají ten svůj svět, to svoje teritorium, se vším, co tam je a co k tomu přichází. Takže já jsem vzala menší lahvičku naší slivovice jako dárek a vydala jsem se na tohle setkání. A naproti mně v půlce cesty běží ta žena, která mi o tom mamovi řekla, a říká: Moniko, musíme jít koupit nějaký alkohol. On říkal, že by od tebe chtěl nějaký alkohol. Tak jsem říkala, to je v pořádku, už ho tady mám s sebou v tašce. No a přišla jsem na to setkání a ten mamo mi řekl, že má pro mě novou práci. A já jsem čekala, že mi teda to něco řekne. On jenom otevřel tu slivovici a několikrát do ní zafoukal. Mi dal korálek, řekl mi, ať si ho dám pod postel a že mi dojde, co mám dělat. A takhle já jsem se dostala vlastně k mýtům kmene Kogi, nebo k mýtům Matky Země, tak, jak ke mně přicházejí tady od tohoto kmene. Ten první mýtus, který ke mně začal promlouvat, když jsem se vrátila do České republiky na Moravu, je o matce vod a ptáků. Jmenuje se Navoba. A my jsme to zkoušeli přeložit z té řeči Kagaba. A mohlo by to znamenat něco jako ta moje, která neví. Každopádně, když tenhle mýtus o matce vod začal promlouvat, tak jsme se dostali s tou kolegyní, se kterou tohle sepisujeme, k prameni, kterému se říká Kamenice. Je to v bouzovských lesích. A když jsme k tomu prameni poprvé přišli, tak jsme ho našli zanesený odpadkama. Takový smutný místo v lese, v rokli. A tenkrát nám ta Naboba řekla, že dokud nepřijmeme
skutečnost, že naše vnímání zahrnuje i tu posvátnou podstatu a božské bytosti, které tady s náma žijou a v nás a ve všem, promlouvají k nám, tak jako promlouváme jeden k druhému. Ale tak, jak říká ta pana, není to slyšet a není to vidět, je to cítit. Tak dokud se nám tohle každému, tak jak tady sedíme, i všem dalším nepodaří, nebo když si dokud se to nedovolíme, tak těm mýtům stejně nebudeme rozumět, ani životu jako takovému. Takže to byl první vzkaz té naší nabuby, té, která neví. A teď jsme se s tím tak sedli a říkali jsme, no tak co budeme dělat, když tomu teda ještě nerozumíme, když je to tady zaházený těma odpadkama, jo, tomu, čemu jsme uvěřili, jo, tomu, čemu jsme tu hodnotu a pozornost dali. No a pak se začala objevovat. Pomalinku vlastně vystupovala z té tmy, z těch temných vod, z toho vesmíru a dívala se na nás takovýma průzračnýma očima, jakoby skrze masku. A první, co nám řekla, bylo, že Indiáni dali bělochům všechno. Celý svět. Ale nechali si něco daleko důležitějšího a to si schovali za masku. A skrze tu masku se na nás teď dívají. A čekají, až se objeví jejich semínka, která rozfoukali dávno, pradávno, ještě v dobách, kdy byla na světě rovnováha. A kdy se Indiáni dohodli, že ten svůj svět, tak jak my ho neznáme, dají do 6 různých forem ženy. Pardon, 9. A každá ta jedna forma dostala svoje jméno a svoji barvu země, jako je třeba černozem, žlutozem, červenozem, tak mají takhle vlastně 9 různých barev země. A jednou z nich, takovou, jak by se to dalo říct česky, karmelita, taková hnědočervená, že jo? Karmelínová, no, karmelín. Takováhle, to je ona. Tak to je naboba. Jo, takovouhle barvu má matka vod a ptáků. No a když jí vlastně tím fouknutím ti Indiáni tvořili, tak jí dali rovnou muže, Sintánu. Sintána je pánem srdce. A naboba s ním chvíli žila. Ale potom jednoho dne se vydala poznat ještě další světy. A tak se potkala s dalším mužem, kterému se říká Sankaldamén, neboli hlava nových začátků. A zase s ním nějakou dobu žila a poznávala ten jeho svět a vydala se dál. A tam, v tom novém světě, potkala muže, kterému se říká Nuki, blázen. A zase s ním chvíli žila. Jenomže to by nebyla ta naše, která neví. Po nějaký době se sebrala a frnk. Přeletěla do dalšího světa. A tam potkala dalšího chlapa. Tentokrát se jmenoval Saugendal. Ten, který mluví s ptáky.
potom v dalším světě potkala Gamiškuji, ten, který pobývá ve vagíně ženy. A dál se dostala do světa, ve kterém žila s Doksukuou. A Doksukua je ten, který vyzařuje modré světlo. A když přišla do posledního světa, tak potkala Ubatašiho, penis. A ona, ta naše naboba, ta, která neví, je všechny vzala sebou na jedno místo, kde se z těch všech částí jednoho muže stal ten jeden Kagua Shalda, ten jeden celý muž. A s tím se proměnila v hada a z těch všech světů, ve kterých s nimi žila, se dostala sem k nám na zem, kde už začaly žít normálně, jako lidi. A Havana Boba před tímhle tím momentem ještě porodila všechny ptáky. A poslední, těsně před rozedněním, vylétěl červeno-zelený. Červeno-zelený, u nás třeba žluna, žluna hejní, u nich papoušek, označuje svým zpěvem, když se má potkat žena s mužem. A když vydá určitý zvuk, tak to znamená, že ty dva spolu budou mít šťastný život. A když vydá jiný zvuk, tak to znamená, že ten muž se zapomněl s bláznem. Protože blázen je ten, který se vydává na svou iniciační cestu k Bohu. Jenomže to je i ten, který z té cesty může zbloudit. A pak ta naše naboba nezavrhne takového muže, ale začne šít tašku. A v té tašce přešije ten obraz toho blázna, tu jeho cestu a vloží jeho příběh do kamene. Já k tomu nemám žádnou analýzu. Ale ráda bych vám tady zakrákala. Když se vám bude chtít krákat se mnou, tak jste vítaní. Je to zpěv v vodě. Protože když jsem se vrátila v roce 2011 nebo 2012 od Indiánu poprvé, tak jsem se tady potkala s takovým úplně malinkým útržkem mýtu o původu našeho národu. Protože kdo byla žena pana Kroka a maminka těch našich tří sester Libuše, Kazy a Tety? Co v ní víme? A já jsem se tenkrát dozvěděla, že to byla vlastně země žena, diva. Že to byla žena z jiných světů, která, když porodila ty tři dcery, tak se stala vodou, Vltavou. A já teď chci zakrákat všem našim vodám. Čajna týna. Volám ochránce života a vod.
Že já volám ochránce naší země, naší život a života tady, v každém z nás, a předávám slovo tady náčelníkovi, který nasazuje své všechny síly pro to, aby tady změnil to nastavení a udělal tu svoji kapku. Že jak si povídal o kolibříkovi a ohni, tak já znám zase historku o kolibříkovi a vodě. Hoří les. Všechny zvířátka se úplně dostaly do paniky a neví, co mají dělat. Kolibřík vždycky nabere kapku vody, vyletí na ten les a pustí ji. A teď ty zvířátka si říkají, že se zbláznil, to nezachráníš. A kolibřík tak jako vypustí tu kapičku z ty pusy a říká, když každý udělá tu svoji kapku, tak ten les uhasíme. Takže pramen Kamenici jsme vyčistili. A je na nás, na každém z nás, aby si všimnul, jakou kapku tady udělat může. Děkuji za slovo. Jsem se dlouho zabýval tím, jako co, jaké mýty vlastně, že jsem nějakou dobu žil v Indiánu v Americe a tam ty mýty jsou pro ně velice důležité, jsou stavební kameny jejich kultury a vůbec jako jejich ducha, příběhy, ze kterých vychází to, co všechno dělají na oslavách, jejich kultura, jejich oblečení, spousta věcí, protože vychází z těch mýtů, z těch příběhů. A když jsem přišel domů, tak jsem hledal, jestli nám zbyly tady nějaké mýty. Jo, jestli náš kmen, který tady žije, my jako indiáni, kteří jsme tady odsud, máme své mýty. A hledal jsem a zjistil jsem, že naše staré mýty vzali. V podstatě to, co jsem vzal u indiánů, třeba právě Popolvuch třeba, nebo podobné díla, nebo co, krásný příběh, který říkala Monika tady,
tak našemu etniku sebrali. A proč? Jsem se ptal sám sebe, proč nám nenechali naše mýty a nahradili je Biblí. No protože když chcete rozložit nějaký kmen, tak musíte sebrat mýty. Jakmile seberete kmenu jeho mýty, tak členové toho kmenu, toho etnika, se stanou ovladatelní a lehce je přeprogramujete do jiného světa. A naši předkové dlouho bojovali a mýty, své mýty chránili a někde okolo třeba 16. století ty příběhy končí. A poslední stopy, které nalezneme o našich mýtech, někde v psaných formě třeba Kosmova kronika. Takže se ztratily mýty o stvoření světa, ztratily se mýty o našich slovanských předků a dneska můžu říct s radostí, že jsme spoustu těch mýtů znovu našli a že se v mnohem neliší vůbec od těch, co mají naši indiánští bratři v Americe. A můžu říct takový kousek jednoho, protože jsou ty mýty dost cenný. Teďka budou Velikonoce a máme tady vajíčka, budu se malovat kraslice, když třeba Velikonoce už správně byly. 22. vlastně nějak první pondělí po víkendu po jarní rovnenosti měly být Velikonoce správně už. Jo, ale tak někdo nám to přepočítal trošku špatně, takže to bude celý posunutý o měsíc. Nicméně to nevadí, i to přežijeme. A ten mýtus vypráví o tom, že na počátku byla veliká temnota a v té temnotě bylo jedno vejce. Jedno vejce, zářivé vejce. A v tom sídlil prastarý bůh, který nemá v podstatě žádnou formu ve smyslu pohlaví. Vaši předkové mu říkali buď to svarok nebo roh, nebo rod. Všechno, co je zrozeno, potom pochází z tady té pradávné síly. A tady ten prabůh se rozhodl, že pozná sám sebe a vystoupil z toho vejce a vytvořil vesmír. A v tom vesmíru, který vytvořil, kde vznikaly všechny ty formy, všechny ty zajímavé části, které poznávají sami sebe, vytvořil své první dvě děti, prabožský pár, což podle těch slovanských předků byl v jedné linii se vypráví právě, že to byl bůh z Varožic, jako jeho syn, a potom tam byla prabohyně, kterou známe ze značky Aut, což je Lada, z pohádek. A ta Lada je prabohyně, jako prabohyně do sebe vlastně vsunula do sebe, vzala na sebe úlohu ženské síly ve vesmíru, kde všechno ženské, celá ženská energie, která vychází vlastně do celého vesmíru, pochází z ní, z té prabohyně. A ten prabůh Svarožic, ten bůh toho velikého tvůrce vesmíru, zase do sebe vzal úlohu té mužské síly ve vesmíru, toho tvoření, takže vytvořili dualitu. No a tady to pokračovalo celé dál, takže to zlaté vejce potom ten Svarožic, protože ten bůh, ten prabůh byl velice unavený po vytvoření toho vesmíru, tak se do něho zase ukryl a možná znáte pohádku Zlaté vlasy děda Vševěda, kdy vlastně ten bůh, nebo ten děd Vševěd ráno je malé děťátko a večer je to stařec. Tak tohle právě pochází z starší mytologie, která se pojí s naším slovanským etnikem, což jsme my vlastně západní Slované. Vidíte tady vlastně i na tom obrázku, tady vidíte ruský volchvy, volchovové kněží z Ruska, který přežili tu genocídu pravoslavné církve. A nalevo vidíte i Ukrajince, Slovince vlastně, kteří taky přežili velice krutý věci v době v komunismu a snažili se eliminovat, vlastně zničit tu tradici Slovanů úplně. Proto se toho zachovalo tak málo. Takže
Pokračuje ten příběh dál a vlastně tedy ty bohové vytváří pomocníky, aby dokázali vytvořit celý vesmír, aby dokázali vytvořit život, aby dokázali naplnit vůli toho pravce vesmíru, který vlastně nemá pohlaví, je to prostě pradávná síla, vytvářejí třeba bohyně Mokoš. A bohyně Mokoš už je prabohyně, která vytváří zemi. Vstupuje do vodstva země, je oplodněná dalšími bohy, teď nevím přesně, který to byl z nich, z toho Vanteonu, ale vstupuje právě do vod a rodí vlastně všechny zvířata, všechny bytosti, ryby, všechno vychází z její jony. A když Mokoš dorodí, tak se stává vlastně tou zemí samotnou. A dneska je Mokoš vlastně ta sudička, která přede ty vlákna a vidíte ji v pohádkách jako sudičku. Jo, jako tři sudičky vlastně jsou, co známe taky z pohádek, tak jsou to vlastně tři sudičky jsou bohyně Mokoš, bohyně Lada a bohyně Morana. No, když to ta Lada je ta nejvyšší vlastně kněžka, sudička, která dává ty velice silné vize, ta Mokoš, která dává ty dary a ta Morana dává ty tresty, ty překážky, které vlastně člověk musí překonávat v životě. Jo, takže samozřejmě vidíte, že když známe mýty, tak víme vlastně, co za tím stojí, ale dneska už to známe jenom jako pohádky. No, dneska vlastně ty naši předkové udělali to, že ty mýty všechny ukryly do pohádek a zase pro naše předky tady ty mýty byly vlastně zdrojem všech oslav, protože oni tu mytologii, která měla svůj vývoj, vlastně celý rok slavili. Jo, každý úkon, každá oslava byla propojená vlastně stejně jako u našich bratrů tamhle z Ameriky, kteří tím žijí doslova, tak ten mýtu se stává skutečnou náplní. Jo. A třeba, když dám ještě příklad třeba z Ameriky, tak mám přátelé z kmene Vichol a tyhle ty lidi mají příběh, jak zvířata putují do pouště vlastně a musí překonat velikou vzdálenost bez toho, aniž by se napili. Pak začínají pomalu umírat, někteří podvádějí ty zvířata, jsou třeba kojoti, někteří prostě se začínají být agresivnější, začínají s ostatní, prostě to byly třeba vlci, postupně jsou trestáni za svoje jako vlastně slabiny. A kdo to přežije, je kolibřík a ten potom lítá a zobáčkem přináší všem vlastně nektar, aby ty zvířata přežily, protože se chtěli vyrovnat Bohu. A vlastně nakonec vlastně dochází k tomu propojení těch zvířat s těmi bohy a propojení i s lidmi, kde vlastně nejstarší lidé získávají sílu těch zvířat. A na symbol tady toho mýtu každý rok indiáni Vichol po tisíce let putují, dřív putovali pěšky, dneska jezdí autobusem, nějakou část překonávají taky pěšky, ale na základě tohohle mýtu ty lidé chodí prostě stovky kilometrů do pouště a sbírají peyotl. Přináší ho potom vysoko hon do hor, kde dělají oslavy. Tady vidíte, jak oni ten mýtus žijí. A modlí se za ty duchy zvířat do dneška. Takže ty mýty se staly u nás v Evropě cílem vlastně toho, aby byly přerušeny. Byl tady pokus vlastně úplně vymítit ty mýty. Rozumíte? A místo toho zavést mýtné. Místo toho zavést mýtné. Dobrý, dobrá poznámka. No, takže slovanská tradice, to byla ta poslední, která byla vystavená tomu té brutalitě. A samozřejmě trpěla nejvíc. Tradice, které byly hlouběji schovány a byly poschovávány, tak třeba germánská, keltská, tam se spousta mýtů zachovalo. Ale třeba vám řeknu ještě jeden hodně starý mýtus, který jsem vypátral, a to je o starém hadím bohovi, který se jmenoval Zmij. Znáte zmije z přírody, že jo, všichni? Tak ta zmije dostala jméno
právě po tady tom starém hadím bohovi. Když jo, znáte vlastně ty příběhy a vidíte potom zmyji v přírodě, tak máte úplně jiné pocity, než když tím mít, nevíte vůbec. Jo? A nevíte, co se za tou vlastně zmyjí skrývá za síly. To je právě ta veliká síla mýtů, kterou nám sebrali a my mám říct, tak jo. Takže zmyj byl had, který velice starý, černý, temný had, který aby nenapadal vesnice, tak chtěl vždycky oběť. Ta oběť byla pana. Nejdřív chodil jednou za rok. Přijel, z temnoty se vynořil, pana byla připravená lidmi a tu panu prostě sežral. A podjel pryč a nechal všechny na pokoji. Jenže ty pany mu chutnaly. To byla nevýhoda. Takže prostě zmyj začal vracet častěji. Jo, a začal se vracet potom jednou za půl roku. Po několika desetiletích se vracel ještě častěji a pak to došlo k tomu tak daleko, že vlastně se vracel jednou měsíčně a všechny mladé dívky sežral. Když už tam bylo posledních pár mladých dívek, tak lidi byli ohrožení a říkali si, co s tím uděláme. Tu se objevili dva nebeští kováři, Damian a Kuzma. Damian a Kuzma se domluvili spolu a ukuli železnou past na zmije. Poslední panu, která zbyla, dali do domu, kde byl ohromný železný obojek. A když ten hadí démon vlastně vrazil tu hlavu, aby sežral tu poslední panu, tak na něj zacvakli tady ten železný ohromný obojek. No a tím vlastně uvěznili toho hadího démona. A začali se dít samozřejmě temné věci. No a oni nevěděli, co s tím mají dělat. Když ho pustili, tak by je sežral, tak ho zapřáhli a začali s ním orat. A když orali, tak začaly vznikat hory, začaly vznikat úbočí, doliny, praspliny v zemi a potom se rozhodli, že tu jeho ohromnou sílou nejsou schopní vlastně ovládnout, tak se rozhodli, že ho prostě zabijou, tohle toho démona. Takže s ním jeli prostě, vyletěli do vzduchu nad moře a tam ho propíchli. A v tom momentě, kdy ho vlastně propíchli, tak do prostoru z něho ten prasknul, vyřítili se prostě tuny hmyzu. Much, komárů, různých švávů a vlastně on se proměnil v tady tyhle ten hmyz, který přináší nemoci a různý prostě hnisání a takové věci. A tak vlastně ten démon, ta smrt vlastně, nebo tady ta věc se dostala mezi lidi. Jo? Takže nikdy není možné to zlo zabít. Jo, další prostě jako transformace a ten bůh zmyj vlastně se stal posvátný. Jo? Kdy pro naše předky zmyje je symbolem temné síly Matky Země a užovky jsou symbolem vlastně světla a světelné síly. Jo, takže jeden ze starších mýtů Slovanů vlastně o tom zmyjovi. Hodně zajímavý. A potom se přeměnilo draky, samozřejmě. Drak a pana, jo. Kdy rytíř jede, zabíjí prostě draka a získává panu. Jo, takže tady vidíte tu, jak se to převedlo asi do pohádek časem. Mě to fascinuje, protože jeden z těch mužských tváří vlastně toho panteonu Kogi, který se jmenuje Kashin Dukwa, tak to je vlastně pán všech stromů, nemocí a léčení. A o něm je právě jeden mýtus, který říká, že on se vždycky promění v toho černého jaguára a vkrade se do nějakého místa, kde žije mladá pana. A tu jako černý jaguár sežere. A když mě to vyprávěli, jo, protože na mě tak jako koukali, si mysleli si, že jsem mladá pana. A takže já jsem pro ně holčička, jo, to prostě akorát tady jsem už neholčička, no. Ale mě v tu chvíli napadlo, a to jsem vyslovila do toho prostoru, když mi ten mamo vyprávěl o jaguárovi, o Kashin Dukwě. A říkám, no, tak to je hezký, tak Kashin Dukwa žere mladý holky. A kdo žere Kashin Dukwu? Až doku se žere jedině chamtivost.
bylo právě se zmijem. Takže já teda uzavřu část mýtů. Dneska probíhá veliká práce vlastně nalezení znovu našich mýtů, protože naše tradice, vlastně celá naše kultura je postavená, to, co tady zbylo vlastně na těch starých mýtech, které se částečně ztratily. No a teďka budeme dělat takovou práci, aby jsme je našli a samozřejmě ty příběhy jsou úžasný. Pak dává spoustu věcí smysl. Takže rozhodně bych vás chtěl taky inspirovat, abyste hledali svým srdcem, co vás zajímá, co vlastně, kam vás to vede, jaké mýty, protože v těch mýtech jsou schované archetypy. Tady jste viděli, tady vidíte třeba žena, která zapaluje zapáleným lukem obřadní oheň, když jsme byli v Lotyšsku. V těch mýtech jsou schovány klíče k tomu, abychom se vyvíjeli ve zdravé osobnosti. Jo, všechny ty archetypy, které v nich jsou uchovány, jsou tam proto, aby je slyšeli děti, dospělí, a vlastně přes ty mýty se obnovuje, regeneruje v člověku zdravá osobnost. Archetyp, přes archetypy. Takže rozhodně stojí za to nějaké mýty si prostudovat. Takže za mě je takhle všechno. Díky. Vážení přátelé, děkujeme. My máme tady pro vás připravenou tombolu. Dárky, takže tady máme čísílka. Takže prosím tě, vydej první. Je 6 dárků, jo. My jsme se teda nedomlouvali, jak to uděláme. To je jedno. Možná si každý může vybrat, každý co chce. Vybere. No, jo. Takže první číslo je? 54. 54. Asi šla domů. Ne, běží. Tak. Takže si vyber. Další číslo je, no to je krásný číslo, vážení přátelé. To je opravdu mytologické číslo. Je to jednička. To je nádhera. Jednička. Další číslo, které vyhrává, je 32. Zvaná posvátná tombola. Číslo je 56. Nevíš, co bys, veď? Moc už to nezbývá. Já mám ještě jedno tady. Až to bude rozebraný, tak je to hotový. Takže teď je to číslo 13. To je krásný majský číslo. Však je dobrý, 13. Prvo číslo. No já bych možná otevřel třeba diskuzi. Máte nějaké otázky k nám? A nebo třeba chcete nám někdo něco říct, nějaký nebo představit, nebo něco zajímavého? No, cokoliv. Pojďte sem k nám nahoru. Dotaz.
To je k té náušnici příběh, který si tady nechal příběh k náušnici. Protože ti, kteří přežili naše povídání, možná by měli nějaký dotaz, nebo ne? Všechno jasné? Všichni. Já jsem to neslyšel, ale bude to asi na mě, no. Já jsem úplně nabila přesvědčení, že to je na mě. Dobrý jsi, koho se chceš zeptat? Ondřej tady není. Zdeněk, Monika, Mislav. Tak já to vemu za mě, když tak něco řekněte. Tak rozhodně, teďka probíhá práce vlastně na po dlouhé době, teďka je to nová věc, jo. Jako byly nějaký průzkumy zkoumající ty staré mýty. V České republice, co se týče přímé mytologie, příběhů, stvoření vesmíru spojené se slovanskou tradicí, se nedochovalo prakticky nic. Jo. Jediné, co se dochovalo třeba vůbec jako z mýtických postav, je vynášení Morany, které bylo teď. Jo. Jinak žádné božstvo, vůbec nic, jako není přímo jakoby aplikovaný, takže my hledáme mýty v pracech antropologů, etnografů, kteří vlastně tohleto zkoumali a zanechali po sobě střípky vlastně výzkumů, jednotlivé příběhy, a můžu zmínit, že třeba takové dílo, které shrnuje v sobě nástin toho, jak ty mýty vypadaly, je třeba dílo Ivana Hudce, Příběhem mýty starých Slovanů. Jo. Tohle je jako dílo, který je vytvořený na základech výzkumů antropologických, a je to velice náročné ty mýty najít. Ale mně se teďka povedlo najít vlastně nějaké zdroje v Polsku, na Ukrajině a v Rusku, a bude probíhat teďka hlubší výzkum tady těch zdrojů, a je dost možné, že tak do roka budu mít v ruce materiál, který bude skutečně originální. Jo. Jak říkám, je to velký problém a ani vědci u nás s tím neví rady. Jo. Takže Bude to materiál, který bude pocházet z archivů ruských etnografů, který zkoumali v 18. a 19. století vlastně ten venkov v Rusku a zaznamenali poslední příběhy, které se dochovaly na vesnicích. Jo. Jinak je to velký problém, ale my ty příběhy máme, jsou jakoby seskupený do různých celků a budeme je teďka zkoumat. Takže říkám, je to fakt těžký, ale jsou místa, kde se to dá najít. Jo, takže ty místa já jsem hledal 10 let zhruba, než jsem se k ním dostal, a teďka bude probíhat to seskupování těch jednotlivých malých příběhů. Nevíme vůbec, jak to skončí, kolik toho jako získáme naspátek, ale říkám, v tom díle toho Ivana Hudce můžete najít, on to zkoumal taky. A potom zajímavý nástin na mýty najdete v díle Dušana Třeštíka, který se jmenuje Mýty kmene Čechů. Dušan Třeštík, Mýty kmene Čechů, doporučuji, protože to je vědecká literatura, jo, ale chce to hodně trpělivosti na čtení. O tom, jak budou ten průzkum těch mýtů probíhat, budu informovat na mých stránkách na slovanskémkruhu.cz. Jakmile my vyzkoumáme ty mýty a budeme teďka dělat to pro valdorské školy, protože tam to chtějí taky pro děti, tak prostě budeme vás informovat, protože ty mýty nepatří nějaké organizaci nebo soukromému archivu. Ty patří nám všem. To je všechno. Děkuju. Vážení přátelé, ještě jednou děkujeme za vaši návštěvu a současně všichni tři vás zveme srdečně na další pokračování našeho cyklu Člověka, příroda, život a smrt, který už nebude tak zakódovaný a nebe tak mystický a záhadný a tajemný, ve to na téma rodina a děti. Děkuji vám, dobrou noc. Samozřejmě, kdo máte chuť se s náma potkávat častěji i mimo Bio oko, tak Zdeněk svolává Rodokruh, což je festival původních kultur evropských.